Do Česka to nepoznal, to poznal Hovadina. Andrejka, do toho sa radšej nekruť. Čo to je? Zistíš. Obávam sa. Dobre. Zpívá, držal. Chápaj si to do... Ty zase taká Jsme antiženská dali videla do trošku. G, Chápaj si, aby som videla. Jet mi to nechceš, ale A hlavně hraj. čtyři myšky v jedné díře, jedna druhé kundulíže a potvorky. Je to možné? Vyznají si otvorky. A otvorky. Vyznají si otvorky. Starý myšťák někdouka z rozkroku čura kouta. A jemine, dnes masovo žemine. A jemine, dnes masovo žemine. A prvá stovka. A čtyři myšky v jedné díře, jedna druhé kundulíže a potvorky. Sa poreže, dívaj. Vyzají si otvorky. Ježko krájač. A potvorky. Vero krájač. Vyzají si otvorky. Jo. Dosť. Ostatně proč ne, že jo? Počúvaj, aby Nebo Slováci Ferišov učili zblázniť. Čechov české pesničky. Národné, chápeš to? To je zvláštní, že vždycky nezapomenou dodat, že to je vlastně česká píseň. Ale s jakou chutí si to zaspěvají. Přátelé, ale Nebo to, přátelé, to není česká píseň. V tomto okamžiku to je československá Hej, píseň. my jsme vyhrali. prase Už bylo prej. bylo. Krásně.